Co to máš v ruce? Pysáčka to je. Ukaž nám ho. Ty už jsi tak blízko, ne? Já jsem se lek. On nemá pupík, Ajko? To kecáš. To si děláš srandu? To je na enjoythemovement.cz, můžete objednávat tady ho plyšáka. Ahoj lidi, tady Tary. A Adrika. Já Stáňa. Stáňa? Ne, není. Stáňa tady není? Ahoj lidi, tady Tary. A Adrika. A vítejte u tohohle nečekaného videa. Video! Dneska jsme byli jen tak prostě nakupovat random věci v obchoďák. Prostě jsme někam šli. Tak a prostě jsme řekli, jo, tak jdem třeba tady, je, tady ve výloze mají krásné oblečení, tak vám ukážeme, co jsme dneska pořídili, že? Pro ně bunda. Tak? To si vybrala Arianka sama ve Sportissimu. Toto je takový malý vimino, to je. Tada, úplně stejný kopačky na fotbal. Vidíte tu podrážku? Prostě sálovky, úplně libový. Tohle jsou nový a tohle mi Arianka teď přinesla, a moc ti děkuju, starý. Tady je díra jako kráva prostě. Jo, tady je díra jako něco. Tyhle mi vyreklamujou, dají mi nový, takže budu mít dvoje, což je skvělý, nevím k čemu, ale třeba je budu půjčovat Jurovi. Mýmu línýmu bráchovi, který nechce chodit hrát fotbálek. A tady mám pyžamoj. To není pyžamo, to je overálek. Cedulky. Nemáme nějaký cedulky. Cože? Miminka. Mímsio. Tady máš růžek. Otoč se ze zádu, ty máš hřívu. Wow, no krásná. Tada, dámy a pánové, koupil jsem si beer pong. Ano, protože naposledy jsme byli na horách a tyhle ty kelímky a míčky jsme tam omylem nechali. Ve spěchu nás uklízečka vyhnala z pokoje hotelového. A tohle to je skvělá věc, co jsem si pořídil. To je na pivo. Na pivo? A co to je na pivo? Otevírač piva. Takhle. Koukejte na toho žraloka. Yes, ale nejdřív tohle a pak na to tu bundu, jo? Svetřík. Prosím, dámy a pánové, tohle je bundička pro Ajku. A já jsem princeznička a Arianička. A sledujte, jaký to sluší. Růžový svetřík a k tomu růžová bundička. Když jsme tohle viděli ve výloze v obchoďáku, tak jsme hnedka museli koupit. Ale je to tak příjemně, to heboučky úplně. Ty jsi mi dal pusu. Na tohle jsem z celého našeho nákupu asi nejpyšnější. Tohle malý dítě. Já nechci nic říkat, ale já rád grilluju. Já jsem si tady pořídil klacek na maso. Kde vemete to maso a otočíte ho. Ale je to dobrá sranda, si myslím. Má to tady otvírat na pivko. Vidíte? Pro Arianku jsme koupili její první bezdrátový sluchátka. To je všechno. Sledujte. Tada. Wow. Čekal jsem něco lepšího. Dáme Bluetooth. Hraje to? Uh-huh. Je to v pohodě? Uh-huh. Dám to víc na hlas. Uh-huh. To hraje, vy. Je to super? Líbí se ti ten zvuk? Uh-huh. Arianko? Uh-huh. Už vím. Když dáš tohle prostřední, tak to zastavíš. Sluchátka, sluchátka. Lehoučky, neskutečně lehký Vans. Prostě můj styl k těmhle třeba kalhotám a tak. To nosím, teď jsem začal. Mám už jedny takový podobný. Paní říkala, že jsou odlehčený. Tyhle boty stály 2200 korun a jsou to jedny z mých nejdražších bot, co vůbec mám. Líbí se mi hodně, fakt jsem z nich nadšený. Tram, tadadá, Arianko, koukejte, co jsem si koupil. Co to je? iPhone. Ano, koukej. Dámy a pánové, tohle je iPhone. Sledujte, hoši, iPhone 15 Pro Max 512 gigabajtů úložiště jsem si pořídil. Nemyslel jsem si, že budu muset kupovat iPhone novej, ale víte, co se stalo? Lezl jsem opilý párkrát do výřivky. Před 2 týdny mi přestalo fungovat drátový nabíjení telefonu. Prostě nešel telefon nabíjet.
vysušil jsem to, co nejvíc to šlo, a nepomohlo to. A před pár dny jsem byl zase ve vířivce, pouštěl jsem z vířivky hudbu a měl jsem ten telefon furt u sebe, asi se hodně namočil, protože jsou zevnitř furt zamlžený 2 ze 3 čoček a non-stop prostě jsou furt zamlžený. Přes 23 000 korun by stála oprava, protože by to jenom vyhodili a vzali mi, dali mi nový telefon. Já pojď, co se asi zbláznili, radši si koupím novej. To je můj první iPhone, který je Max. Vždycky jsem měl pročka jenom. Tohle je rozdíl mezi těma telefonama. Jako nějaký tam je, jo. Je o kousek větší, tak uvidíme. Je to moje první Maxko v životě, tak to je další věc, kterou jsem si koupil dneska na nákupu. A poslední věc téhle tašky je samozřejmě obal na ten telefon. Obyčejný průhledný krytík. Já jsem nikdy neměl tmavý iPhone, mám pocit, vždycky jsem měl buď bílej, nebo stříbrnej, nebo tak něco. A teďkonc mám zase takovej šedej. Pak ho někdy zapnu a budu ho zase nastavovat, to bude peklo. Och jo. Pojď, ukaž se nám. 3, 2, 1 Pokémon pyžámko. Wow. Máš tam další 2, 3, kolik jich tam máš? Arianka tu má ještě další hadříky, má tu takovýhle puntíkatý pyžámko s puntíkatým vrškem. Tu má ještě tílka, takový fialový. Taky jde mi s těma puntíkama pyžamo. Jo, no, tílko fialový, je s jednorožcem. Taky chytej. Chytám. Hopá. Dej to tam. Super. No. Nový pyžámko. No krásný pyžámko další. Otoč se, udělí modelku ze sebe. Pořídili jsme na doma ještě takovýhle pěkný botičky, takový přezůvky. Na šaty, řeknu. Na šaty? No já jsem myslel k tomu barevnému. No, k tomuhle, počkej. Tady k tomu overálku se tohle mega hodilo v obchodě takhle. Takže jsme mysleli, že by to bylo jako k tomuhle overálku, no. A představ nám další pyžámko. Fialová, je tam jednorožec a hvězdička. Ho, psalando? Ukaž boty. Wow, tyhle botičky jsme ještě pro Arianku pořídili. Čusbus autobus. Kámo, co to mám ve vlasech? Proč mi to nikdo neřekl? Arianko, sakra práce. Proč mi to neřekla? Já jsem to neviděla, to protože já jsem byla za tebou. A no tak dobře. Mějte se hezky, tohle byl další. Ty jsi mi spadla na moji achilovku. Každopádně jsme viděli nejlepší riziko, je to tak? Pojď dál trošku. No. To si říká, že jsme neměli nejlepší opačný věci. Tak řekněte, jaký věci se vám líbily z tohle videa? Nejvíc, co byste si vy chtěli pořídit? Co si přejete třeba k narozkám nebo k Vánocům? A kde bude, když budete mít nějakou diskotéku? A já budu mít tady dětskou party. No, budeš mít dětskou party, ajajaj, to dopadne, to bude průser. Ach jo. Mějte se hezky, uvidíme se na Tary Campu. A na Shopu. Na workshopu a na Tary Campičič. A Tary merch najdete na enjoythemovement.cz. Mějte se, pozdravujte mámu, čau. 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 Čau.